Protože letos připadl svátek svatého Bartoloměje na pátek, posunuly se hody v Hruškách až na poslední srpnový týden. V neděli, jak už to bývá zvykem, se krojovaná mládež dopoledne zúčastnila hodovní mše svaté v kostele. Po obědě už šohaji vyrazili průvodem pro letošní stárky a pak v doprovodu mnoha desítek lidí a krojovaných dětí a zahlasitého vyhrávání dechové hudby Zlaťulka pokračovali od Talábova šenku na horním konci obce ke starostce Janě Filipovičové pro hodovní právo. Udělila jste ho? Udělila. Starci všechno krásně nachystali, byli nesmírně pracovití, takže si myslím, že teď si zaslouží veselit se. A jaké jsou povinnosti vás jako starostky v celých těch hodech? Já si myslím, kromě toho, že na předhodové zpívání vždycky mám nějaké slovo úvodní nebo zdravicové, tak poté jenom udělit to hodové právo a pak se teda účastnit, to je taková nepsaná povinnost. Letošní hody v Hruškách byly přece jen něčím speciálním. V průvodu šlo 16 krojovaných děvčat, což už dlouho nebylo k vidění. Hody v Hruškách jsou pro nás důležité nebo jsou významné v tím, že je to jakási tradice letitá. V podstatě naše mládež, když se nám obleče do slavnostních krojů, tak tady tu tradici neustále udržuje. Dneska jsme toho byli svědkem, protože k nám před dům přišel rekordní počet jak krojovaných, tak i těch doprovázejících, přihlížejících. Kolik jich je? Co jsem slyšela od stárku, tak máme 16 krojovaných děvčat, což na Hrušky je obrovský úspěch. Chlapců je o trošičku míň, ale půjčili si kolegy z okolních obcí, takže to dohnali a určitě děvčata budou neustále v kole a nebudou stát. Pořádek zachovat a chcete do rána tancovat, já vám to potvrzuji a letošní hody pohodí. Tak to slibujeme. Dobře, tak to bude být. Dneska je nás 16 párů, toho jeden kluk je navíc, jo? Takže paráda. To je zajímavé, většinou kluků bývá nedostatek. No, nás kluků je nedostatek, ale ten rok jsme si půjčovali 4 kluků z ostatních dědin, takže jsme to takto vyredukovali. A kdo vám vůbec pomohl? Které obce? Z Moravské, 2 z Kostic a 1 ze Staré Břeclavy, myslím. A holek máte dost? Holek máme dost, teďka tento rok tak přibylo hodně holek, takže teďka v průvodu je jich 16, v úterý jich bude dokonce 18, že půjdu ještě na kere, které teďka v průvodu nejdou a tak. Od starostky se průvod vrátil ke kostelu pod Zelené, kde začala taneční zábava s večerním sjížděním chas z okolních vesnic a přespolním sólem. V pondělí šel průvod pod máju pro změnu z opačného konce Hrušek od Dolní Krčmy a večer patřil především domácím krojovaným a mužákům, kteří oslavili také narozeniny jednoho ze svých členů. Spousta obcí v okolí má na hody připravenou konstrukci, na kterou se pouze připevní zelené větvičky a je hotovo. To v Hruškách všechno dělají pěkně postaru, poctivě ručně, takže má chasa s přípravou hodů o to více v práce. Tak chystání trvá asi zhruba 14 dní před tím, než dovezeme máju, ostrouháme to, postavíme máju a hlavně celou tu budu se zeleným. Ta je nejnáročnější. Kde pak? Ta je nejnáročnější asi. A děláme to my kluci z chase, je nás asi zhruba 10. Většinou se teda sejdem všetci, dělá nás to tak 8 a tak no. A stavíte ručně máju nebo strojně? Jeřábem, každý rok. A neuvažovali jste, že byste zkusili zavést novou tradici ručního stavění máje? My jsme na tom uvažovali, ale zjistili jsme, že nemám dostatečné místo na to, aby byli, kdyby byli vlastně všetci ty chlapi, takže musíme jeřábem, jinak by to nešlo. A že se letos šohají pěkně zapotili. Vysokou máju bylo vidět už z veliké dálky. A jak je ta letošní mája vysoká? Letos je máje vysoká 38 metrů. Nebojíte se, že spadne? Bojíme. Včera, když jsme chystali ještě před předhodovním zpíváním, tak jsme měli trochu strach, protože došla bouřka a ta korunka už byla hodně nahlá, měli jsme trošičku strach, ale naštěstí to vydrželo. Přestože většinu příprav a chystání mají na starosti krojovaní chlapci, děvčata se musí zapojit také. Jaká je úloha děvčat na hodech?
Tak chystáme hlavně sola a zametáme plac a uklízíme celkově tady pod zeleným. Kolik vás letos je? No, letos je nás 16 holek. Tak jste spokojené, nebo byste ještě uvítali nějakou další posilu? Holek je letos víc, takže jsme spokojené, než kluků, no. A jak se těšíte na to úterý, na ty vaše maškary krásné? No, za mě se, jakože já se těším hodně, protože konečně můžeme schodit tento těžký kroj a vyměnit to za něco lehčího. Je vám horko asi dneska, že? Strašné. Ale nevím, uvidíme zítra, jak to bude, hlásí déšť, tak snad to vyjde. A máte nachystanou i mokrou variantu? Máme. Přesunete se asi do tělocvičny, předpokládám. Jo, jo. Thank you.